А тебе гай пятни лучше ты цечка до цела. Йо, а? No to što je ich prvnosti vlastne, jo? Tady vidím. Vidí spis? Ne. Těch ceček, těch pencilet. No, budeme mít co dělat. Je tady poslední zahráčka. To udrží, ale teda... Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pětnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet,